Paní Božena Zubková, rozená Pravdíková, se narodila 13. srpna 1935 na Salaši. 29. dubna 1945 jí Němci zavraždili otce, bratra a nejbližší rodinu. Všechno se to stalo na tomto místě. A jaké jsou její nejsilnější vzpomínky na dětství? Nejsilnější mám na ten 45. rok. To byla katastrofa. Z začátku to bylo velice těžké aj doma, protože maminka byla na všechno sama. A neměli jsme prostě chlapa v baráku ani jako v rodině. Všetky jako nám vystřílali skoro Němci. 10 jich jako padlo jako mojich blízkých. A jak se to ten den vlastně stalo? Byla neděle. Před obědem k ním domů přišel hajný Josef Dobeš z revíru. Hledal muže, kteří by se chtěli přidat partizánům. Řekl, že mají v Kovářově myslivně sraz. Taťka se oblékl, no a šel. Šel přes zahradu, jak když ke škole, já jsem jako děcko utěkala za ním, jsem chtěla jít s ním a on mě zaháňal, že musím jít za mamku. Tak jsem se vrátila, ale bečela jsem samozřejmě. To bylo naposledy, kdy se s tatínkem viděla. Potom přijel domů i bratr František, který se vydal za ním. Cestou tam se zastavil i pro svého bratrance Eduarda Pravdíka. Mezitím přišla do hájovny i skupina Němců, kteří se vydávali za partizány. Měli mezi sebou i muže, kteří mluvili rusky. Ti vlasovci, ti mluvili všelijak. Někteří, že mluvili tak ruským jazykem a tatínku brácha, on byl v té první republice taky na vojně, no a on byl v Rusku a tak on trošku jako ten ruský jazyk ještě ovládal, tak se s tím jedným že bavil. Muže odvedli do Vápenic a řekli, že je tam budou učit střílet. Za chvilku přiběhl i bratr František s bratrancem Eduardem. Doběhli až těch Vápenicích, ti už seděli, že na té zemi, no a takže ji budou učit střílet. Tak oni do trojúhelníka si měli sednout ti Salašani, no a ti mezi ně začali pálit. Všichni postřílali. Těm, kdo měli zlaté zuby, tak je vyrazili. U tatínka paní Zubkové našli malý revolver, kterým mu rozbili hlavu. Těla padlých okradli ostumní prsteny, hodinky a peníze. Zachránil se jenom František Mlýnek, kterému se podařilo utéct. Avšak mnozí mu to nevěřili. Proč jim to přišlo tak divné? To prostě byla taková myšlenka všech. Dědiny, všetci lidi to jako říkali, protože tam byl takový podrost hustý, nebylo to možným, aby on se tím chrástím prolézl a aby ho nechytli. Zvláštní je to, že ve Vápenicích na rozcestí vždycky stávala partizánská hlídka, ale ten den tam nikdo nebyl. Mezitím přijela do hájovny na kole i paní Alojzie Špičáková. Ona říká, tak to já musím honem sednout na kolo, a musím jet jich varovat, protože ona měla zase strach, protože ta její dcera u těch partizánů oni už zebrali kdysi v noci a musela jim vařit na té hájence tam za týma Vápenicama. Akorát musela dojet, když byli ti chlapi naši postřílení už, no a oni už zhodili z kola, ona neměla ani jednu střelnou ranu, ona měla čistě ubodané a pořezané celé tělo. Druhý den sváželi koňaři ze Salaše padlé ke hřbitovu. Naši chlapi byli tak pochovaní, že to byl vykopaný velice dlouhý hrob. No a jednoho vedle druhého tam naskládali bez rakví a tak jim dali jenom halusky smrčí jako přes tělo, ale hlavy jako byly celé vidět každému. Paní Zubková, proč si myslíte, že k tragédii vůbec došlo? Tož bylo to náhodné takto, protože oni to byli lesní pracovníci a oni jako měli prácu od toho pana Rigla, od toho revírníka. Potom jako, když jako už ti chlapi jako dělali v jednom kusy pořád v lesi, tam na té straně jako v hájence, tak oni se s týma partizánama už tam jako sem tam někdy střetli, no a oni to řekli tému vedoucímu těch partizánů, tému Pepovi, no a on si jich nechal zavolat tam do té hájenky. Oni museli přisahat, že kdykoliv
kdykoliv a kdekoliv jako zavolají, že musí jít.